V Mariánských Lázních se v neděli 9. října za krásného počasí uskutečnil jubilejní 10. ročník festivalu Jablek. Kromě soutěže o nejkrásnější jablka se vybírali nejchutnější moučníky. Součástí akce byl řemeslný jarmark i prodejní stánky, včetně regionálních produktů a kulturní program. Spolu s Karlovarským krajem akci uspořádalo regionální pracoviště správy chráněné krajinné oblasti Slavkovský les a Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky. Letos prvně byla udělena nová ekologická cena Zelená hvězda. Nápad se zrodil na odboru někdy před půl rokem. Usoudili jsme, že po vzoru restauratérů, kteří můžou dostávat Michelinskou hvězdičku, že by i ti, co se v Karlovarském kraji starají o přírodu a v průběhu roku nějakým zásadním způsobem se postarají o ekologii a ochranu přírody, tak by měli být nějakým způsobem zviditelněni a oceněni. Proto jsme se ve spolupráci s Komisí životního prostředí rozhodli tuto cenu udělovat. Letošním roce byly navrženi 3 kandidáti. Komise doporučila radě spolek Zaminis, který se nám stará o záchranu populace užovky stromové, a rada toto doporučení přijala za své a udělila cenu prostřednictvím hejtmana zde dnes na Lázeňském festivalu Jablek. Cenu Zelená hvězda ze skla a kovu od výtvarníka Dalibora Nesnídala převzal zástupce spolku Zamenis spolu s darem kraje 50 000 korun. Naší hlavní činností v podstatě je zmnožování, jak si míst, kam může klást svá polostivá vajíčka náš nejvzácnější, největší had, a to je užovka strmová, neboli eskulapová, a která se v izolované populaci vyskytuje právě v oblasti Stráže na Toří a Kadaně. To, jakým způsobem se snažíme těm hadu pomoct, je samozřejmě to, že vytváříme takzvaná líhniště, jsou to takové ohrádky pletivové, zhruba 2x2 metry, které jsou naplněny tlejícím substrátem, a do toho potom velmi rádi ti naši oblíbení hadi kladou svá kolostivá vajíčka a mohou se v podstatě v klidu před predátory ukrýt a může se jaksi inkubovat jejich populace. V současné době zrovna provádíme takzvané vejcobraní, kdy prostě na podzim prohrabáváme vlastně to samotná líhniště a počítáme vlastně ty odinkubované, vylíhnuté slupky vajec, a tím pádem si taková zpětná vazba k tomu, abychom poznali, jestli se naše činnost tedy nějakým způsobem daří. V líhništi může být i více než 100 vajec. Populace užovky stromové čítá podle odhadů spolku 600 až 1000 jedinců, převážně v okolí řeky Ohře. A rozdávala se i další ocenění. Nejlepší štrůdl byl jablečný koláč s meruňkovým dipem studentů 2. ročníku zdejší hotelové školy Vladimíra Tutoky a Petra Svobody. Vyhlášena byla také nejlepší jablka, kde zvítězil Jaroslav Krůček z Hamrníků s odrůdou Rosana. Probíhala také výstava Stromy v krajině nebo dětská výtvarná soutěž Jablko z pohádky. 2 salvy také vystřelili členové ostrovského spolku ostrostřelců. A počest festivalu Jablek. Mám je připravit? A mířit? Představila se rovněž karlovarská hudební skupina Bad Boys.